Jako poslední věc tady mám novinku, je to Razor Pit, je to pruska na žiletky, kde v podstatě tohle je úplně nový model. Ve světě to je hodně známá věc, u nás zatím moc ještě prosazovaná není. Je to strašně jakoby jednoduchý, malý, příruční, můžete to dát kamkoliv do koupelny, se to vejde. Samozřejmě to obsahuje nějaký manuál, krásně zabalený. Je to z Dánska, takže se nemusíte bát, že prostě je to nějaký jakoby šméčko starý nebo z Číny. Je to samozřejmě vyrábění, to asi je made in China, ale jinak jakoby je to designem a vůbec vymyšleno v Dánsku, takže se nemusíte bát. Je to prostě plochá destička velikosti iPhoneu, kde prostě tady je taková guma, ono se to špatně popisuje, měkká protiskluzová guma, kde v podstatě já po každém holení jakoby takovýmhle tahem bych to měl nabrousit. Musím k tomu mít gel samozřejmě, kdy ten gel já nanesu nějakým způsobem, nebo pěnu, to je úplně jedno. Roznesu to potom Razor Pitu a potom jemnýma tahama dopředu to jakoby čistím a brousím. Jo, v podstatě takhle. Několikrát opakovat, píše, nebo výrobce doporučuje 5x, 6x. Já jsem to radši dělal víckrát, takže krásně. Funguje to prosím vás úplně na všechny hlavice, funguje to jak na Fusiony, na Proglidy, na dámský hlavice, jo, žádný problém, prostě pročistím. Funguje to, pak se to opláchne. Tady možná mám malinko problém s tím, kde teda ne, že by si to přímo opotřebovalo, ale pakliže chcete prodloužit životnost té hlavice, tak pak už to stejně nemá smysl, protože tady nebudete mít jakoby ten gel, takže už to stejně asi jako potom nemá smysl. Vidím to spíš jakoby u těchhle z těch klasických bez gelu a u pánských, jo, tam mi to trošku dává smysl, jinak asi ne. Dost lidí se mě ptá na životnost toho Razor Pitu. Tenhle Razor Pit, co tady mám teď, tak používám 2 měsíce v podstatě po každém holení. Takže jsem vzal úplně novej. Tady jsem si to někde rozříznul, připravil. Takže tohle je úplně novej Razor Pit. Teď zrovna vybalený, vidíte, že krásně čistý, ještě bez otisků prstů, nikde nic. A tady ten je opotřebovaný 2 měsíce, jo. Takže v podstatě prakticky nikde nic není vidět, je to pořád stejný, krásný, úplně super, takže vřele doporučuji.